A já se teďko zorientuju teda, co mám a jak jsem na tom. Takže první otázka, kolik mám peněz. Přibližně 600, mám málo nářadí, ostatní věci jsou celkem v pohodě. Podíváme se na inventář. Takže tenhle máme jednoho týpka ještě pořád katastrofálně vybavenýho. Obecně pořád jsem na úrovni tak mezi Thagama a Raiderama, takže hodně nízká úroveň, takže ještě dost budu muset něco vyhrávat. Jinak, co se týká tady z nějakého vybavení, tak to mám dobrý. A, ale, takže nemám žádný quest zadaný, filmo. Ve filmu tak nic. Nemáte náhodou levný nářadí? Levný není. Tak půjdeme někam jinam. Do Dunkelwaldu. Pořád to zrychlíme, ale. Vypadá to, že bude večer. Není tady ani žádný quest, takže to je na nic. Tak kam půjdeme ještě dál? Tam to je. Unlocknu. Tohle to je takový ten military base. Military encampment, to znamená, že tam nejsou questy zatím, takže další Hohenfeste. Hohenfeste je to též. Takže tam taky nebude quest, takže quest může být tady v Sandhomu, anebo. Tady taky ne. Nebo tady, no tak půjdeme do Sandhomu. Třeba nás mezi tím přepadnou nějaký brigandi. A aspoň z nich získáme nějaký materiál. Já koukám, že ještě něco opravuju. Dobrý, to už jsem doopravoval. Nějaký healování, to není překvapivé. Hele, vidíte to? Tyhle ty nožičky, co tady jsou, to téměř jistě znamená, že tady šli brigandi, protože kdyby to byli Nachzereři, anebo vlkodlaci, nebo to jsou Darwolfové, tak by tam byly takový jiný stopy. Kdyby tam byly orkové, tak by tam taky byly jiný stopy. Neboli tohle to jsou téměř jistě stopy od brigandů, anebo nějaký jiný dobrodružný skupiny. A to teda nejspíš znamená, že v této ruině, jak se to jmenuje, Ruins of Ragnheim, že tam bude nejspíš brigandský sídlo. A taky to znamená, že až dojdu na konec těch stop, že tam budou brigandi. Tak já to schválně zkusím udělat. Vidíte, taky čím jsou tady vybledlejší, tak tím jsou ty stopy starší a čím se blížíme k jejich začátku, tak tím jsou plně, hele, vidíte, 9 brigandů, jsou tam thugové a poučři, to bych měl dát celkem v pohodě, hele, to je, wow. Další věc je, tam si můžete vidět takovýho toho medvěda takhle roztaženýho, tak to znamená, že jsou z jedné factiony, takže budou spolupracovat. To jsou i raidři. Tohle to je dobrý, protože já chci do toho Sandhomu, takže to je i po cestě. Poučři jsou jakoby. Počkat, já ale nechci přepadnout v lese. Tak, dobrý. Poučři jsou střelci, takový nižší úrovně. Nad nimi jsou marksmeni. Takže, co vidíme? Vidíme, že jich je dohromady 9 protivníků. Z toho jsou tam 3 střelci, teoreticky možná 4. Pokud to je na tom čtverečku. No. Já budu čekat. Oni na mě nestřílí, takže to je. Hele, nestřílí. Pohodě. Necháme si je přijít. Tohle to by mělo být hodně jednoduché, tohle je v zásadě jenom o vylevelování. Jinak oni mají celkem bezcenný vybavení. Tenhle ten má 65-kovou zbroj. A jinak nemají vůbec nikdo nic zajímavého. Tohle to možná bude nějaká 50 nebo 55, která by mohla být zajímavá. Co ty? Můžu ho dát, já ho dám sem a udělám Spearwall. To znamená, že pokud tenhle ten bude chtít projít vrchem, tak se napíchne na Spearwall. Pojď taky sem, udeř tohle toho do hlavy, to má flail, to je mimochodem nejlepší zbraň, kterou teďko mám, a ta má schopnost přímo úder do hlavy, takže ho můžu zabít jednou ranou. Téměř se to podařilo. Mimochodem, když takhle vypnu, tak tenhle ten má jakoby nižší úroveň té zbraně. Takže má stejnou schopnost, ale dává menší damage, takže do něj můžu, škoda, netrefil jsem se. Kluky umí střílet dvakrát, tak to je dobrý.
co vy uděláte? Ty pojď sem a ripostni. Ty pojď sem a spearwallni. Neboli sem nahoru nemůžou jít, protože pokud se budou snažit přijít na tyhle ty dvě políčka, tak tyhle ty dva mají aktivní spearwall. Takže ty můžeš střílet, no a budem střílet tady do lučišníka, protože mě štve. Ale ten může na tohle. Hustě! Jsem asi trefil do hlavy. Schválně podíváme. Ne. Prostě jsem ho normálně trefil a one-shotnul jsem ho. On měl asi nějakou hodně špatnou zbroj. Jsem ho trefil do štítu. Půjdem na lučišníka, jsou tam malý pravděpodobnosti. No a potom budu muset nějak naběhnout na ty lučišníky. To, co udělal, to je shield wall, to znamená, že se do něj budu blbě trefovat. Ale to je mi celkem jedno. Já teď potřebuju se dostat co nejblíž k těmhle s těm lučišníkům. Protože když stojím přímo vedle lučišníka, tak oni nemůžou střílet. No hele, a toho dám asi sem a dám zase spear wall. Aby tenhle ten nemohl přijít k mým lučišníkům a znemožnit jim. Útočit. Tady ty dva můžou střílet. Počká. Tady ty základní luky, co oni mají, jsou celkem bezcenný. A můžu se pokusit, hele, já se pokusím trefit toho vzadu. Lučišníci mají totiž dvě možnosti střelby, tohle je normální střelba a tohle je střelba, která dosáhne o jedno políčko dál a taky má o 10% větší šanci se trefit. Paráda. Tohle je v pohodě, tak ty počkej. Zabij tohle, dobrý. Pojď k němu, ať nám neuteče. A tam ten už utíká. Takže já ho zkusím dohnat, ale to se mi asi nepodaří. Asi už má jediná šance jeho zastřelit lukem. Pokud budu začínat příští kolo. To nevadí, on má celkem bezcenný věci. Ale neutečeme. Ty nic. Ten, ale když ho posunu sem, tak bude mít, nemá čistou střelbu, škoda. Tak ty nic, ty taky nic. Jak je obkraču, tak mám šanci, že jim selže morálka. Páďa, jako už jsem to totálně vyhrál. Ty nehraj, ty nemůžeš útočit, ty nehraj, ty ho dokonce nestíchnout, to se podařilo, ty nehraj, teď koušám tyhle ty tři dole, vyhrál jsem, tři levely, to je dobrý, získal jsem tu 65 zbroj, to je pokrok, myslím si, že nože mají teď už všichni, to není moc důležitý, získal jsem nářadí, to je taky dobrý. Takže budu chtít dát tu 65 zbroj někomu. Tenhle ten má 35, takže to dáme jemu. Teď mi přibývá 35 a ten má 25 zlepšený. A to je 40 čapka. To mají vepředu všichni a vzadu ten má 30, dej mu 40 a tato vypadá taky líp, ne? To jsou 40, to je dobrý. 30. Vylevlujem panáčky, lidi, co jsou na blízko, tak těm dávám útok na blízko, netrefování na blízko a bonus na fetík, ten má fakt hodně, tyjo, 116, to je fakt hodně. A perk mu dáme, jak pak seš dobrý, ty seš řezník a máš velký fetík, no to je to, co jsem říkal. Je špatný v resolvu, to je mi asi jedno. Tohle ten panáček není zas tak moc dobrý.
ale není ani úplně špatný. Tohle už jsem mu dával. Brony mu dávat nebudu. To je potřeba potom na nějaký velký zbroje. Já mu asi dám fast adaptation, to znamená, že s každou netrefou se příště trefí o 8% pravděpodobně. A tohle jsou střelci, takže těm dám trefu na dálku, netrefu na dálku. Tohle. Jseš dobrý nebo ne? Na třetím levu máš 53, ty nejseš moc dobrý. Ty seš bohužel dost špatný na to, že seš Hunter, takže tobě dáme. Gifted nemá smysl, dáme mu Titans Bullseye. A tobě dáme, ty seš taky střelec. Hop, střelecký věci a taky ti dáme Bullseye. Jsem vybavený, jenom jestli jsem náhodou něco nepřehlíd. To, všechno je to bordel. Podívám se, jestli všichni mají nože. Někdo má dýku dokonce už. Dobrý, tak, teď si půjdeme tady do Sandhomu pro quest. A já si to uložím. Jako co? Jako stream 8.1. Ale teď jsem našel další ruinu. Ten přístav vypadá celkem zničený. Ha, ale mají tady problém s brigandama, což je pro mě momentálně dobrý, protože tady budou vysoký výkupní ceny. Já se podívám na ty questy, co tady jsou. Drive of Brigands, jasně. A další věc je Follow a Return Demonic Statuette. Tak to bych asi udělal. Nepotřebuji žádný materiál, takže nejdřív uděláme tohle. Potom tady všechno prodám a potom vyřeším ty brigandy. 8 thievů, všechno jsou to thugové, takže to bude úplně easy peasy, to bude ještě jednodušší než ta bitva, která byla teďko. Protože tam nemají žádný střelce, takže v zásadě půlku jich rozstřílím, než oni ke mně dojdou. Tak, jak jsou vybavený? Mají dvě obouruční sekery, to je trošku nepříjemný. Já takhle odpauzuju všechny moje. A jinak má někdo něco zajímavého? To je 70ková zbroj. A tohleto. Tahle ta čapka možná jsou trošku lepší než 40, ale každopádně ta 70ková zbroj, to je to nejzajímavější na této bitvě. A potom ten týpek má dýku, tak je dobrý. Necháme si je všechny přijít. Pokusím se, pokud budou na dobrý dostřel ty lidi s obouručníma sekerama, tak se pokusím rozstřílet. Ten je schovaný preví. No jo, tak nebudu střílet. Takže ten už nemusí na nic čekat, jak to uděláme. Ty pojď sem, udeřil do hlavy, protože nemá nic na hlavě. One shotnul jsem ho. Ty střílej do něj, ten je nebezpečný. Taky do něj, to jsem zabil. Kdo mi potom vadí? 25% na trefu, 54% na trefu, 40% na trefu. 54 je nejlepší. Ty máš 22, 30, 20. Takže to je nejlepší pravděpodobnost na trefu. Ten ani nic nebude dělat, ten prostě počkáš, přijde ze zhora týpek. Týpek s vidlema. Půjdeš sem, aby příští kolo si mohl takhle na dvojitou vzdálenost do něj bodnout. Jo, pojď rozsekat. Jeden. Druhé, už krvácí. A co ty? Ty pojď sem a Spearwall. Ty pojď sem a Spearwall. To znamená, že tyhle ty panáčkové nemůžou přijít na tyhle ty tři políčka, protože tam jsou aktivní Spearwally. No a ty čekej. Ty budeš čekat tenhle na toho horního. Jo, a můžeme rovnou střílet, tak stříle. Tenhle ten má tu dobrou zbroj, toho by to možná chtěl ulíchovat. Jo, tohle to nebylo taktický, protože tenhle ten týpek s oboruční sekerou teď může popojit jedno políčko. A oboruční zbraně můžou v jednom kole popojit políčko a zároveň zaútočit, takže to byla určitě chyba. Musíme někoho zabít, abych mu zničil morálku. To jsem ale. Vypadá to, že asi bude.
Asi zničím tuhle tu zbroj. To může bolet. Dobrý. A tenhle ten už začíná prchat. Ale já se pokusím tohle toho týpka udíkovat. Ty pojď na to nahoře. Ty pojď k tomuhle tomu, ať mi neuteče. Ty pojď k němu. Kolik trvá přehodit si líku? To stojí 4 APčka. Ty pojď k němu. Bouchni do něj. Ty nemůžeš. Ha. Mě zautočil. Tak, ty si teďko vyměň zbraň. A použiju tuhle tu druhou věc. Tohle to je jakoby větší damage, to je normální bodnutí. A tohle to je puncture, což znamená ignoruje to zbroj. Což je nejlepší proti... Když chcete, abyste nezničili zbroj. Ten umřel, to je jasný. Tak zabij to horního, to se podařilo. A teďko potřebuji tohleto spodně obklíčit. Kdyby náhodou spanikařil. Tak aby nedostal protiútoky, když se bude pokoušet lívnout zone of control. Si vezmi nůž. Dobrý. Takže tu jeho zbroj, tu 70 bych mohl získat. Ano, a získal jsem jí, to je super. A získal jsem i díku, to je dobrý. A tyhle ty, třeba tahle ta obruční sekera, ta rozumím, má nějakou cenu. Tohle je 45, to je pokrok, a tohle je 55, možná taky bude lepší než co mám, to je dobrý. A navíc ještě získám kolik, tady nějakých 230 peněz za to, že jsem splnil quest. Takže 70 zbroj, to dáme třeba tomuhle, a potom tady máme 65 a 55, ty seš 50, ty seš 55. Tak, tak, vepředu mají všichni minimálně 55. Ty máš nejhorší zbroj, takže to máme 55, ty seš 50, ty seš 30, 25, dáme to tobě. To je všechno bordel na prodeji, jo, ještě tady koukám, že máme díku novou, takže to je upgrade, tohle to všechno bude na prodej. Do Sandhomu. A potom bude ten quest vyřešit brigand, ale na zéreři. Bude quest vyřešit brigandy a to bude dost pravděpodobně tady. Kolik je? 5 nářerů, to je v pohodě. Toho se nebudu bát. Takže a teďko všechno budu chtít prodat. Ho, vidíte to? Tohle to jsou věci, které jsem zakoupil za 174. A jsem schopný to je prodat za 240. To je skoro 70 profit na každém dřevu. Já neprodám všechny, já si jedno nechám, protože já mám v družině tohohle toho Bowyera, který má možnost vytvořit legendární luk, pokud mám u sebe tohleto dřevo. Ale jinak prodám úplně všechno, prostě fakt nic z těch věcí nebudu používat. Nechám si třeba jeden spír. Nechám si jeden nůž. Tohle to je bordel. Ty se 45 a 40. Jo, věci na hlavě jsem neudělal, co? 62 je nejlepší, 62 je nejlepší, ty máš na hlavě 30, takže ti dáme 45, ještě mám jednu volnou 30 a to už, ne, vlastně jednu volnou 40, ty seš 30, dobrý, takže ostatní věci můžu prodat, takže tyhle ty zbroje nepoužitelný prodám, no dobře, jednu 30 si nechám, a tyhle ty štíty mi stačí dva, já vydám, mám 2500, A chtěl bych se tady nakoupit i nářadí, ale to si nakoupím až ve chvíli, kdy tady nebudou ty ambush trade routes, protože to bylo levnější. Takže já si teďko, když se podívám co je za panáčky, nikdo úplně zajímavý. Takže přijmeme tyhle ty Drive of Brigands a je to tady. Já to radši uložím, bohužel tady není tlačítko autosave, jak to musím dělat takhle. Taky tady není ještě větší rychlost. A sem dojdu zhruba za rozbřesku. Vzhledem k tomu, že tenhle ten quest stojí jenom 340 peněz, tak by to mělo být velmi jednoduchý.
Já doufám, že tam bude aspoň jeden raider. Klidně víc raiderů, přes nich bude dobrý materiál. Ty můžou mít dobrý zbroje i dobrý zbraně. Jeden raider... Jsou všichni raideri? Tyhle ty dva nemusí být raideri, ale to je raider určitě, to je raider určitě. Raider, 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 všichni jsou to raideri. Pět raiderů, tohle to je úplně super, protože jsou strašně jednoduchý. Tyhle ty nemají nic na hlavě, tenhle ten nemá ani žádný štít, takže klasika. A mimochodem tenhle ten má dobrou helmu, to je 105 helma, tu mám zatím... To je 105 helma, já mám 110, to tak vypadá. Tenhle má super palcát, taky super palcát. Tohle je o něco lepší oštěp než mám já, takže to se mi taky bude hodit. A tohle to je co? To je asi falšion? Nebo short sword, to vypadá, že je short sword, tak ten je horší. Jinak zbroje, tohle je dobrá zbroj, to je 80-ková zbroj, to znamená, že to bude nejlepší zbroj, kterou bych měl. Takže já je nechám přiblížit a poměr rozstřílem. Především do tohle toho budu střílet, protože ten nemá žádný štít. Bohužel jsem levý jak šavle. Pochopitelně tyhle ty raidři mají lepší staci. Neboli, jak já se jednoduše trefu do thugů mýma střelcema, tak to v zásadě velmi zjednodušeně funguje tak, že já mám pravděpodobnost trefy 57%, oni mají vyhnutí střelbám, dejme tomu 5%, tak 57 minus 5, takže mám dejme tomu 52%, že se trefím. Zjednodušeně řečeno, nebo ještě nějaký jiný věci. Ale třeba ty raidři, tak ty mají místo 5%, třeba mají 12%, takže se do nich méně trefím. Takže ty pojď sem a začnu do nich hrubat, vůbec není na co čekat. Jo ty jo, asi si nemůžu dovolit čekat na ty zbroje. Jakože tuhle tu zbroj bych samozřejmě rád získal. Ale přece jenom tyhle ty panáči jsou celkem nebezpečný, takže si nemůžu vymýšlet. Jo, hele, já ho můžu vzít po hlavě. Jo, já jsem ho one shotnul, takže je celkem pravděpodobný, že získám tuhle zbroj. A teďko můžu do něj. Ty už nic, ty se můžeš, ty se nestihneš přiblížit. Ty pojď sem. Úmyslně nepůjdu sem, protože tenhle ten by do něj mohl zaútočit, zatímco takhle nemůže, protože je v zone of control a tenhle ten... A sem by to byla vzdálenost 2. Nicméně já jsem v příštím kole schopný se pohnout o políčko a zaútočit, takže to je výhoda pro mě. Ty můžeš přijít k němu a tím budu mít, protože o jednoho víc obstoupený, tak budu mít bonus díky obklíčení. A ty král, mě sebral do hlavy a to. Tak jdeme po něj. Trefil jsem kurní. Možná to loadnu. Já vůbec netuším, kdo mi umřel. Nějaký Volky the Poor. Ne, já si to, asi to nebudu loadovat, prostě mi umřel. To se hold v téhle hře stává. Jeden mrtvej. Druhý mrtvej. Mě obklíču. Mimochodem tady je strom, který jde celkem málo vidět, protože mám vypnutý. Ale to je v zásadě překážka na tom hexu. Že tam nemůžete vejít. Mě ho do hlavy, dobrý. Sem. Ty nic, ty nic, ty nic. Ještě existuje šance, že neumřel, umřel úplně. Existuje totiž možnost po boji, že tohle to bude mít takový červený rámeček a místo toho, aby úplně umřel, tak získá jenom permanentní zranění. Což může být například jeho pohyb stojí dvojnásobek staminy, nebo tak jako celkem velmi často jsou to dost velký postihy, takže je to problém. Ale občas je to třeba vypíchnutý oko, což je celkem v pohodě, protože to snižuje dohled. A například u bojovníka na blízko to ničemu nevadí. Volker do půr, no, tak se ho necháme umřít, se na nic dělat. Získali jsme tu dobrou zbroj, tu dobrou helmu, získali jsme oba dva palcáty. To se vyplatilo za nějakýho chudáka.
a ještě jsem 340 peněz. Takže, a někdo mi vyleveloval. Takže, počkat. Ty nejseš střelec. Takže ty nejseš střelec. A seš taky špatný. No, jsi tak špatný není. Dáme mu taky tohleto, aby se víc trefoval. To dávám prakticky vždycky. No a teďko rozdělím. Já myslím, že tohle ten je asi nejlepší, protože mu furt dáváme nejlepší věci. Ani to nechci sledovat. 63 je taky dobrý, takže to vydáme tohle a tuhle tu helmu. Potom, kdo z vás bude lepší? Evidentně ty, takže... Jo, ty už máš tuhle lepší věc. A to vydáme tohle. Na hlavě má to nejlepší, co může mít. Vzadu už mají všichni aspoň 40, to je dobrý, takže to děláme tohle. A máme tady dvě 55, ty jsi 55, ty jsi 50, ty jsi 30, dobrý. Takže to je super. A teďko můžeme největším noobům, který mají nejmenší pravděpodobnost na trefu. 61, to vypadá, že je ta 61 napravo. Takže tomu dáme tenhle ten... Tenhle ten spír, což je vlastně lepší varianta tohoto spíru. A stejně jako všechny ostatní spíry má bonus na trefu, neboli tím, že je kopyto, tak tím se to trošku vyrovná. A potom naopak těm nejlepším lidem, třeba ta 70, tím dáme tyhle ty palcáty, který především můžou stannout. Falchion má 35 až 45 damage, ty máš 30 až 45, takže damage jsou velmi podobný. Meč má proti zbroji 20-70, ty máš 40-100, podstatně lepší, no to je podstatně lepší zbraň než Falchion. Takže ty máš 64-63, takže ty seš další nejlepší, takže to dáme tohle, 63, to dáme tohle. A tobě místo shortswordu dáme ten Falchion, což je zase lepší varianta shortswordu. Štíty mají všichni. Seřadíme, to vypadá dobře. Takže teďko to zase budu moct prodat a rovnou si pokusím najmout nějakého nového nooba. Nemám moc nářadí, mám dokonce dost málo nářadí. Ale myslím si, že tam půjde koupit celkem levně. Tam stalo asi 260 ve chvíli, kdy tam byly ambush trade routy. Takže bez toho by to mohlo být klidně za... Hele, získal jsem něco. Našel jsem opuštěný vůz a nebo nářadí. Takže nejsou... 210, to je paráda, já si koupím úplně všechny ty nářadí. Maximum pro nářadí je 150, maximum pro střelivo je 300. Jídlo maximum nemá, maximum pro healování je 100. Tak. A já mám inventář 90 a momentálně mám zaplněných 30, takže nemusím nějak spěchat s prodejem, až dorazím do nějakého většího města, tak tam to budu prodávat a budu schopný o pár desítek peněz víc získat. Co střelilo? 158. To není úplně levný, 44. No já to asi ještě nebudu kupovat další. Jo, tak se podíváme, koho tady můžu najmout. Můžu... On má nějakou helmu na sobě. A ty nevypadají moc dobře. Takže půjdeme do nějakého dalšího města, tady do Kailsengu. Jsem to neuložil. Vždycky to musíte ukládat, protože tato hra má autosavy jenom na začátku bitvy a nikdy jinde. Tady jsou ty návzereři. Hopla, je tady dvoulepkový quest, marketplace, a je tady všechno drahý, což, ale je tady i špatný výkup, tady prostě nechtějí s náma obchodovat, jo, co dělají obchodníci, když najdu takhle na obchodníka, peddler, to není obchodník, co znamená peddler, to bude nějaký, asi nebude pádlovač, co, they do excel at haggling for good prices, takže voce obtain flute of debaucher at rest of thousands of thousands. Jo, dvoulepkový quest se mi teďka ještě nechce dělat úplně. Rest of thousands, jo, kdyby to tak mohlo být. Collapse dwellings.
Asi jsem ho ještě neobjevil. A to už je ale jako co, to bude někde relativně blízko, to bude tak jako buď tady, nebo možná tady. Já si ještě chci koupit novýho panáčka, než půjdu na nějaký další quest. Peněz mám dost, takže klidně, když třeba najdu nějakýho huntera, tak bych si ho mohl koupit. Nebo jako dobrýho střelce. A dokonce ještě den. Tady taky není úplně levný. Vy jste dobře nevykupuje. Tyhle ty, co to je? Kultisti. Kultisti mají, myslím, bonus na resolve. Co seš ty? Witch Hunter. Sam Marshall a ty krávo, ten je drahý. A navíc to vypadá, že je to střelec. To nechci. Koupíme Houndmastera. Koupíme úplně náhodnýho Houndmastera, uvidíme, co umí. Co umíš? Jo, je dobré, jsem spokojený. Takže, co mu dáme? Protože to je začátečník, tak mu dáme spír. Nemá nic na hlavě, tak mu dáme 40 a má zbroj 55. To je asi nejlepší, co mám. Dále mu dáme štít a dále mu dáme nůž. Dobrý. A teďko půjdeme někam. Já přemýšlím, jak to udělám. Jste půjdu pro ten quest nebo ne, já na to asi kašlu, já půjdu do toho hlavního města. Tam jednak budu moc výhodně prodat. A jednak tam může být další quest. A questy jsou i v noci. Dvoulepkový, ale tam může být třeba, právě tohle je karavana, je to tak? Escort karavana, jenom za 210, takže to bude nějaký hned vedlejší město. To taky vypadá? To je Deliver Cargo. Dunkelwald, jo. Podíváme se, kde je Dunkelwald. Dornfest. Pak je Dunkelwald, je napravo nahoře úplně. Je to za celkem dost peněz. Ten první quest je do Tovburgu, co? Hele, tak nejdřív uděláme quest do Tovburgu. Za to dostaneme nějaký peníze, pokud nás náhodou někdo přepadne. Tak z něj získám ještě nějaký předměty, potom půjdu zpátky sem, tady si vezmu quest do Dunkelwaldu a ještě jakmile budu v tomto městě, tak tady prodám nějaký předměty. Teďko mám cíl mít 12 panáčků, což momentálně nemám, počkej, já se tady schválně podívám. Tadle to je celkem dobrý, tadle to je... Ten má hodně dobrý vybavení. Adventure Snowball. A ten zpravidla mívá... Have High Resolve, právě. Ten je dobrý na Bannermana. Jak se to jmenuje? Standard Bearer. Jak pak se to řekne česky? Takže to byly peníze úplně zadarmo. Schválně se podíváme, kdo tady čeká na nás. Nějaký mnich. To je na nic. Tady ty raidři bývají dost dobrý, ale to tak je strašně drahý. Řezníci bývají dobrý a apprenticeové jsou dobrý, protože rychle levelujou. Ty mají něco jako o 10 nebo 15% rychlejší levelování. A militia myslím taky není úplně špatný. Řezníci taky nejsou úplně špatný. Řezníci vždycky mají řeznickou zástěru a sekáček. Myslím, že militia je celkem dobrý, ne? Máme jednu milišu a jako mě je toho řezníka a bude... Už nás je 12, nebo jsem splnil ambition. Přední linie je úplně plná. A já teď musím trošku líp vybavit, takže... Počkat, co máš za čísla? 62! Ty krávo, má prvním levelu má 62! Je quick, má plus 10 iniciativu. Má plus 5 melee skill. Ty krávo, ten je dobrý. A má, ty krávo, má 3 hvězdičky na... Ten je dobrý. Počkat, tak to nějak pojmenujeme. Color the... Talented. Pustě, ten je dobrý. Takže toho já dám do druhé řady, aby mi náhodou neumřel. A tebe, ty seš co? Ty seš survivor a seš špatný. Takže tebe dáme místo něj dopředu. Dáme ti nějakou trošku horší zbroj. Tebe dáme vidle lepší zbroj. Něco na hlavu, nůž do ruky. A ty budeš potřebovat třeba kopí, tam jenom štěp, ty máš
slušnou věc na hlavě, to je jenom 30, jo. 35, takže aspoň 35, dáme ti štít. A 61 taky není špatný, jo. Co ty máš? Máš melee defense, zase lepší. Horší resolve. Takže tobě taky dáme tohle. Tohle vypadá už dost slušně. Že by to chtěl nějaký lepší střelce. Ale to se podá. No a podívám se, jestli náhodou něco nechci koupit. Je tady pořád levný nářadí. V zásadě, když je nářadí za 200 nebo méně, tak ho kupujte vždycky. Když to je blízko 200, tak taky. Jídla mám celkem dost. A to by vydrží dlouho, ne? To vydrží 3 dny, to je v pohodě. Já koupím maximum 100 padel. 1, 2, 3, 4, v pohodě. Střelivo podle mě ještě jde. Jak se tady vykupuje? 13, to je celkem slušně, ne? A to potom v tom hlavním městě udělám. Dodám. Jsou tady tyhle ty zbroje si koupím, ty jsou totiž dobrý a stojí 170 jenom. Jsou opoužívaný, proto taky stojí míň. Tady je legendární kladivo, vidíte to, jak má to červený pozadí a taky stojí 12,5 tisíce, takže zatím se ani neškrtnu, ale to by mohlo být hodně zajímavý. A kdybych měl ještě peníze, tak bych si koupil ten Rondel Dagger, to je nejlepší úroveň, díky. A jo, počkej, tady jsem byl předtím a tady jsou zbroje. Tady není nic legendárního. A což bych stejně neměl peníze. Takže podíváme se do inventáře. A teďko se pokusím dát někomu tohleto. Takže 64, 70. Ne, to není ten nový řezník. Ty seš ten nový řezník? Ne. Tohle je ten nový. To je dost dobrý, takže to dáme lidem v první linii. 61 je dobrý. 52 a nějaký hvězdičky. Taky není špatný. To dáme tobě. Potom tady mám 65 a 55. Jseš 55, jsi 61, takže tobě dáme to lepší. Tobě dáme to horší a potom máme ještě 50 dozadu. Všichni mají lepší. Takže všechny tyhle ty věci můžu prodat v hlavním městě, jakmile se tam dostanu. Všichni mají všechno vybavení, paráda. Takže dáme do Tiefenmarku, tam získáme ten quest, abychom šli do Dunkelwaldu. Ha, něco se děje. Jo, to je to, že jsem splnil tu ambici, takže všem se zvedla morálka a získali jsme renown. Obecně renown, ten se dá zjistit tady napravo nahoře. Tady to říká renown 550 reliable. Čím větší máme renown, tak asi od toho se odvíjí obtížnost questu. A mimochodem taky, když náš renown přesáhne nějakou mez, tak s náma začnou tyhle ty šlechtický rody obchodovat. Nebo obchodovat, zadávat nám questy. Já radši uložím. To deliver cargo by mělo být extrémně jednoduchý. To v zásadě půjde jenom o tom. No, rovnou to beru. Dokonce peníze předem, paráda. Takže dostal jsem peníze předem. A teďko půjdu sem. A v zásadě jediný, o co jde, je, pokud na mě někdo bude útočit, tak se jim vyhnout. Případně pokud to bude taková bitva, že si budu věřit, tak ji provedu. To je to. Hele, vypadá to, že jsem... Ale vypadá to, že jsem právě tudy šel. Hele, 9 brigandů. A jsou raidři. To mimochodem taky znamená, že si tady nemůžu dávat nějaký poznámky, protože já už jsem přesvědčený o tom, že tady jsou raidři a tady jsou raidři. Já bych si tam rád napsal, protože ne v každý této ruině musí být právě raidři. Tam klidně můžou být náhzéreři, můžou tam být asi nějaký nemrtváci. Některý třeba tohleto místo, to je vždycky nemrtvácký. Až se přiblížíme víc, tak by nám to mohlo říkat, co tam je. Neukazuje. Filmos. Ani se nebudu stavovat ve Filmosu, jestli tam má něco zajímavého. Nebo jo? Hele, takže. Další ambice.
Jo. Máme dvě možnosti. Buď nastřádáme 2000 peněz a koupíme si za to standardu, anebo navštívíme každou usedlost na světě. Takže já vyberu každou usedlost na světě. Teď když na tohle to najedu, tak mi to řekne, kde jsem ještě nebyl. Cože, já jsem skoro ještě nikde nebyl. Jak je to možný? Tak schválně. A tady v Helwig Holmu jsem nebyl, takže Filmos Hohenfest, tady jsem byl. Filmos Hohenfest jsem byl, takže nebyl jsem ve Wickelholm. Ups. Takže půjdem do Wickelholmu nahoru. Je to tak? Ne, Helwig Holm. Dostal jsem 630. A rovnou tady můžu obchodovat. Mám tisícovku. Ale to je levný dřevo. Toto je dřevo, který mě stojí 180, takže když stojí méně, je výhodný ho koupit. A není tady žádný hunter. Což je škoda, nemám úplně moc jídla už. Koupím nějaký bobule. Když jíte pestřejší stravu, tak se může aktivovat nějaký event, který říká, že který vám zvýší morálku, protože jsou nadšený ty lidi, jak je dějí rozmanitě. Deliver cargo, Keyslang to the West, jo. Keyslang to the West, tak schválně to přijmu. Keyslang je co? To je tohleto. Proč ne? Takže nejdřív půjdem do Helwig Holmu. Protože tam mám, to je jedna z mých ambicí. A potom, a já jsem asi nebyl prakticky vůbec nikde tam na jihu. Nepamatujete si náhodou, co jsem dal za krizi? Hele, vidíte to? Tohleto Many Brigand Thugs, jo, to bych mohl vyřezat. To bych jako rozhodně mohl vyřezat, já to ještě vyřežu. Když navštívíme Helwig Holm, potom vyřežu tohle a potom půjdem tam doleva. Takže tohleto je dobrý, to se mi splnilo. Hopla, jo, to je hodně pěkný. Mají tady psinec. Ale ještě nemám dost peněz na to, abych kupoval psy. Mají tady Armorera, který má dost pěknou zbroj, 300. To je druhá nejlepší zbroj. Je tady Heater Shield, což je zase nejlepší štít na protiboj na blízko. Mimochodem je tady i... Ne, toto není ona. Jo, tohleto je nejlepší helma pro lukostřelce, která nemá postih na střílení. A tady jsou nějaký pěkný zbraně. Tohleto je nejlepší pole arm. Tohle je nejlepší oboruční sekera, tohle je dlouhá sekera, no prostě krásné věci tady jsou. Bohužel to nemám peníze. Podíváme se, jestli nemůžu někoho hajrnout. Nemám peníze, typický, a tady už jsem byl, že? Takže já půjdu vybombit tady ty thugy. Many je... Já už si to nepamatuju přesně, něco jako 10 až 14. Já jsem to někde měl napsaný. Ne, tak asi 6 až 10. Něco takového. Plethora je nejvíc, to je tuším víc než 14. Tak, schválně se podíváme, jestli uvidíme něco zajímavého. Takže má někdo nějakou zajímavou zbraň, nebo zbroj, nebo helmu? Ne, doslova mají všichni všechno špatný, takže tady jsem jenom kvůli tomu, abych vylevloval. A mimochodem, altem se vypínají a zapínají tyhle health bary nad něma. Občas se mi stane, že alt zmáčknu omylem a vypnu to. Kdyby vás to vadilo, tak mě na to v chatu upozorněte, kdyby vám to vadilo. Nedělám to úmyslně, téměř vždycky hraju se zapnutýma healthbarama, vypínám je pouze, když se například, když třeba nevidím nějakou zbraň, třeba takhle healthbar mýho panáčka překrývá tu zbraň, takže kdybych to náhodou nepoznal, tak to vypnu. Ale jinak to mám vždycky zapnutý. Tohle jsou ty palcáty, ty jsou extrémně silný. A v obou případech jsem se trefil do štítu. A sakra. Já jsem myslel, že jako manipuluji tímhle s tím. Teďko jste to viděli, že jsem byl v jeho zónu v kontrolu. Omylem jsem šel sem na to políčko o jedna vedle. Protože jsem si myslel, že manipuluji tímhle už. A to aktivovalo takovej ten protiútok. Ha, tam nedostřelil.
Zrada. Pěkně, pěkně. Sem, pěkně, pěkně. Nic, nic. A dokonce ty protivníci jsou tak špatný, že já hraju dřív než oni. To není obvyklý. Normálně, když máte pořádný zbroje, tak máte menší iniciativu. Tenhle ten... To má falšion? Má falšion, proto to je takový damage. Tahle se... Ty krávo! Ta sekera to taky není legrace. Ty pojď sem. Tak, vem ho po hlavě, dvakrát po hlavě, pěkně, a ten už utíká, ten utíká, to je vyhraný. Ale bylo to trošku těsně, nikdo nevylevloval, to je škoda, a získali jsme poklad, stejně jako v této hře jsou předměty pro obchodování, jako například, vy jste viděli zatím tohleto dřevo, jsou i nějaký další věci, jako například kožešiny, sůl, cihly, jantar a tak dále, ty jantar jste taky viděli, tak jsou i poklady. A poklady jsou například tyhle ty pečetní prsten, nevím co je signet, nevím jestli to je pečetní prsten, tyhle ty prsteny a potom jsou tady různý věci jako zlatý kalichy, nějaký zlatý knihy, broušený diamanty a tak dále, sbírka mincí, prostě takovýhle věci. A ty se velmi draze prodávají, tady vidíte, má cenu 245, takže v nějakém rozumném městě to budu schopný prodat třeba blízko k 300. Takže schválně, tady se healujou, že jo, jsou zraněný, je jasný, získali jsme něco zajímavého, dokonce, tak buď měl jenom short sword, a ne falšion, anebo jsem ten falšion nedostal. 50, mám všichni mají lepší než 50, že? Takže jdeme do Kieslangu, nějak tak se to jmenuje. Krakenland, Hohenau, Donnerfeste. To bude někde dole. Ale Donnerfeste, tady jsem ještě nebyl. Jídla mám jak štakš, střeliva mám jak štakš. A se schválně zastavím, jestli na Lunu bude levný střelivo. Ty. Celkem levný jantar. Je tady dost levný nářadí. Střelivo 163, to není úplně levný. Já počkám do hlavního města, přes který samozřejmě půjdu, že? A tady z toho Kieslangu půjdu takhle na jejich. Ale Nachzereři. A Nachzereři tady likvidou trading karaván. Už ho zlikvidoval. 4 Nachzereři jsou jednoduchý. Je, ale takhle ze spodu. Je, to já nemám rád. Já doufám, že na mě přijdou, já jenom budu čekat a když utečou, tak utečou. Když přijdou, tak je zničen. Tyhle ty bitvy, ono je to totiž tak, že když někde probíhá bitva a vy se do ní přidáte, tak nejste takový ten klasický pohled, že utočíte zleva. Do ní úplně ani nejdou? Ale je to takhle zvláštně ze spodu. Já to fakt nemám rád. Hrozně to zdržuje podle mě, taky nepřirozený. To nemám rád. Kvůli 4 Nachzererům, to jo. Nemají nejmenší šanci, to je fakt jenom, to mě jenom obírá o čas. Ale už po mě jde ono, aspoň že tak. Ty tam asi nedostřelíš. Ani omylem. Furt nedostřelíš, tak pojď sem. Ty tam nedostřelíš, ani omylem. Pojď sem, ty pojď sem, nový kolo. Pohodě. Nevím, jestli už jsme s těma Nachzererama bojovali nebo ne v téhle sérii, ale v zásadě jsou takový, že když sežerou mrtvolu, tak jakoby o level vzrostou.
Takže teď jsou to takový obyčejní opičáci, kdyby sežrali mrtvolu, tak z nich budou takový roztřepený opičáci, a když sežerou ještě větší mrtvolu, tak budou hodně obrovský, budou mít velmi často mají vyplazený jazyk a jsou schopní sežrat mýho panáčka na jeden útok. To neznamená, že toho panáčka na dobro zabijou, ale deaktivují ho do té doby, než toho protivníka zabijete. Asi. Jsem se bál, že se mi skliknul. A nemají nejmenší šanci. A tohle toho nechám takhle vzadu, ten je zraněný, to nechci pokoušet. A trefil. To se podařilo pěkně. Píchnul jsem ho. Už utíká, to znamená, že už ani nebude útočit. Až budu mít někoho, kdo je blízko, ty nejseš blízko, ty seš blízko, popíchni ho. Jeden level, to je dobrý, získali jsme z nich zuby, ty jsou celkem na nic. Myslím si, že když máte kožešiny z Darewolfu a tyhle ty zuby z Nachzererů a máte člověka, který je krejčí, což asi nemá mlinář. Nemám žádného krejčího. Kdybych měl krejčího, tak krejčí je z té kombinace schopný vytvořit střelec. Takovou zbroj. Celkem zajímavou. Aspoň v počátku hry je celkem zajímavá. Tak, toto bylo zase o ničem a jdeme tady do Keyslangu. Deliver cargo. Keyslang, ne Keyslang. A je to furt ten stejný quest? Obtain Flute of Rest of Thousands, tyjo. Když já se bojím, že Rest of Thousands zní strašně nemrtvácky, pokud tam budou Ancient Deadi, takový ty kostry, to nebude jednoduchý. A druhou stranu 600 peněz je dobrý. Hele, zkusíme to. Takže první otázka je, kde to je. Je to tady. Jsou to Ancient Deadi. Vždycky, když je to tato ikonka, když je to tato ikonka, která má jakoby takový jakoby mosaznej vršek, nebo bronzový vršek, tak to jsou Ancient Deadi. Proti těm Ancient Deadům jsou úplně na nic střelci, nebo téměř úplně na nic. Střelci jsou proti něm použitelný pouze proti zbroji. Víme, co tam je, ani nevíme, co tam je. To je překvapení. Vždycky, když vidíte ten obrázek, tak to jsou Ancient Deadi. Ale ty Ancient Deadi aspoň mívají dobrý zbroj a štíty. Ty krávo, jsou tam i legionáři, jo. Fiu je něco jako 1 až 3. A tam to je 4 až 6, takže maximálně 9 jich bude. Ty krávo, jich zrovna 9. Tohle to je legionář. Ta jeho helma je dobrá, to je 130 helma, což je zdaleka nejlepší, že já mám nejlepší jednu 100, to je 110, ne, tohle to je 110 helma, jedna 105, jinak jsou špatný. Tohle to je 90 helma, 90 helma, štíty mají na prd a zbroje z nich většinou žádný nejsou. Má meč? Tohle ten má aspoň Ancient meč, který je celkem dobrý. Jakože asi to bude lepší než Falchion. Ještě blbý, jak oni jsou nahoře na kopci, takže já na ně nevidím. Tady to asi budu muset nějakým silným způsobem se speedwallovat. Ale já tady vylezu takhle o jedna dál, abychom nebyli v této díře, protože tím bychom měli nevýhodu. Tím bychom měli nevýhodu ve vejšce. Takže, já vám to zanalizuju, co tady vidíme. Toto je legionář, toto je legionář. Toto je legionář. Takže jsou tam tři legionáři. Je tam maximum, co mohlo být, těch 9. A tenhle ten, neboli legionáři mají vždycky 130 helmy. To skutečně mají. A jinak, co se zbraním týká, tak jeden meč nepříjemný, druhý meč nepříjemný a
tohle je tuším nějaký sekáček a ten nevím, jak moc je dobrý. Ten je celkem v pohodě. Jakože zbraní bych se úplně nebál. A jinak tenhle ten štít je hodně dobrý, to je jako univerzálně dobrý štít. A všechny ostatní štíty jsou celkem na nic. No a moji střelci jsou v zásadě dobrý jenom na to, aby proráželi zbroje. Vidíte, tady jsem ho trefil, kolik jsem mal 4 damage, prostě, jako bych ho netrefil skoro. Jak to uděláme tady? Já jsem mu nedal štít? Já ten to možná nepřežije úplně, Eduard. Tak všichni jedou o jedna nahoru. Tak ty, pojď tohle. Možná jim spíš budu dávat... Spíš shieldwall než spearwall. No, vidíme. Já možná, že spearwall jo, ale než riposte, tak radši... Radši shieldwall. Spearwall jo, říkám. Ty, pojď sem a spearwall. Protože tyhle ty nemrtváci úplně ignorují to, že máte spearwall, takže pokud mají APčka, tak se k vám prostě snaží dostat a klidně k vám třikrát přijdou a jsou schopní se tím zabít. Tak, ty se zatím nehejbej, ty taky počkejte, ale nebudu vám střílet do toho spodního. Ty, třeba do něj dvakrát, ty, shieldwall. Spíro. Nic neudělal. Ale tak oboje. A hned to prorazil. Ten Spíro. Ale tak, poprvé se nabodnul, takže to je dobrý. Pojď shieldwall. A dobrý. Ten se zranil, tak ty už máš jenom tohleto. A už jiný útoš. Dobrý, zranil se, po druhý to prorazil. To byl dost dobrý damage, tak, ty chceš spear... Ty byla, on nemá ani... On nemá staminu na shieldu, jo. Tenhle ten nahoře má hodně na mále, já se budu muset podívat, co je zač. Jestli je dobrý nebo ne. A dokonce to hned prorazil. Takže otázka, jak se tenhle ten jmenuje, Eric the Militiaman. Ukaž mi Erika the Militiamana, což ty, Eric the Militiaman, je celkem dobrý, má lepší defense, horší resolve. Zabijeme ho, nepodařilo se, dále, pojď sem, zabijeme ho, nepodařilo se, dále, ty nemáš nic na hlavě, zkus ho trefit do hlavy a one-shotnout, podařilo se, tak, ty můžeš píchat, píchni. Tenhle ten má hodně na mále, ten je obklíčený třema. Pojď na něj, to je dobrý. Jako ovládám tohle toho. Mimochodem tyhle ty palcáty, ty mají možnost omráčení protivníka. A nemrtváky je možný omračovat. Tak, ty píchni se do něj, to se podařilo. Ty můžeš teoreticky do něj. Střelci jsou tady úplně na nic. Ty ale mě možná přijdu. Jak se jmenuje? Eduard, ten je myslím dobrý, ne? Který je z vás Eduard? Jo, to je tuším ten, který mu jsem zapomněl dát štít, ne? Jak to, že ho nevidím tady? Ne, ten je špatný, tak to je v pohodě, když mi někdy přijdu. Pochopitelně já nehraju na Ironmana, neboli... Když mi ten boj nevyjde, tak si to můžu loadnout, ale zatím... Tohle to je velmi nepodstatný panáček, takže to neřeším. Kdyby mi umřel někdo fakt dobrý, jak se louno. Ten nevypadá dobře. Ty jo. Sakra se ani netrefil. Ty ho zabij. To se podařilo. Tak. A tyhle ty nahoře jsou problematický. Kolik mají? 48. Když udělám tohle, to stojí 20 fatigu, takže budu mít 68 a ty stojíš 25, takže nemůžu udělat oboje, takže já udělám jenom tohle. Třeba tohle horní.
A ten umřel, to mě nepřekvapuje. Pokud mi umře ještě jeden panáček, tak to asi loadnu. Asi s tím půjdu takhle nahoru. Protože kdybych to neudělal, tak tyhle ty by se, jeden z těch dvou by se mohl stoupnout sem a měli by další výhodu na něj. Fakt nechci. To se bohužel nepodařilo. Nemůžeš. To nevypadá moc dobře. Ta výšková nevýhoda je hodně zásadní. Ještě je tady navíc tenhle ten legionář, tyjo, to asi fakt nedám. Já můžu sem, bych mohl na něj. Takže ty, pojď na něj. Jedno jsem zabil, to je dobrý. Mimochodem nemají ani morálku, takže já nevím, jestli náhodou, jestli vůbec mají postih kvůli obklíčení nebo ne. Dám to tady dole? 3, 4, jsou 3. Já asi musím tady dolů, ty. Věřím, že mám šanci to vyhrát. Už nemají staminu, ty nic. Tak už jenom koukám, jestli tady mám rozsvícený tlačítka, jestli můžu útočit nebo ne. Můžeš napít, vystřelit, ty pojď na něj. Proč se to pořád nepodařilo? Víte, já ten asi nepřeže. Klaudio. Prostě autosave. Mimochodem teď bude úplně nově vygenerovaný bojiště a bude i jinak vygenerovaná výbava. Bude tam stejný počet panáčků, ale myslím, že bude stejný počet panáčků, ale budou mít jinak vygenerovanou výbavu. Mám, je to zase tenhle ten... Toto blbý prostředí, hele. Já retreatnu ještě jednou. A nebo já to, dobře, já se posunu takhle zpátky. Já se posunu dvě políčka dozadu, abych tady měl naopak výhodu se střelbou. Otázku na počítač, klidně povídej. Teďka je to už pro mě jako je autopilot, tady není to žádná výrazná bitva, která by vyžadovala nějakou velkou mentální kapacitu ode mě. A já pak se podívám, jak to vypadá. Je tady jeden legionář s velkým mečem. Tak uvidíme, co se stane teď. Takže ten je obyčejný. Nějaký dva legionáře nevidím. To bylo z té nahoře. Ten je furt obyčejný. To je legionář. Naštěstí se zlomeným mečem. To je legionář s dobrým štítem a plným mečem. To je tenhle ten problém. Zdá se mi, že ještě pořád nevidím jednoho legionáře. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ještě právě jednoho legionáře nevidím. Vlastně se jenom podívám, jestli mám ještě... Jestli tu... Ne, už nic už nehrál. Tady je, tyjo, zase plný meč. Já to budu muset udělat tak, abych proti ním nebyl nikdy nízko. To znamená, že tyhle ty dva buď musí couvnout, nebo musí jít sem. Asi couvnou. Dva couvně toho. Co vy? Vy jste tady celkem dobře, mě jenom trošičku znervozňuje tenhle týpek. Ty jsi dobrý, já si tyhle ty dva posunu jako nahoru. Já, no, to je dobrý. Vy jste tady dole 4, ale vypadá to, že většina panáčků je nahoře.
Mám už druhou myš, protože ruka druhá se mi pokazila, nefunguje prav... Cože, nefungují tlačítka, máš možnost s nějakým kvalitním, který by si doporučil, rozpočet je neomezený. Já ti jsem schopný maximálně říct zkušenosti, které mám já. Já mám myš Razer Taipan a jsem s ní spokojený. Je to už druhá myš Razer Taipan, kterou mám. První myš Razer Taipan, kterou jsem měl, tak tý přestalo fungovat prostřední tlačítko. Jakože kolečko fungovalo na scrollování, ale mačkání prostředního tlačítka přestalo fungovat. Nebo musel jsem extrémně moc tlačit. Takže to bylo nepoužitelné. No, vy pojďte. Jo, já jsem mu zase nedal ten štíl, tak pokud to náhodou znovu nedám, tak až budu loadovat, tak mi prosím připomeňte, že tady mám dát štít. Tyjo, tady je dost dole, co? Tady nic nemůže, ty pojď tohle, ty nemůžeš nic. A to byla chyba, to tam jsem nedal speedwall, ale neskliknul jsem. Nabij a střel třeba do něj. To je dobrý. Ty, speedwall. Čekej. Ty, speedwall i shieldwall. To je důležitý. Tenhle ten má podle nejvíc na mal. Eric the Militiaman. A ten je myslím celkem dobrý. Který to je tenhle? 61 na prvním levelu. To je dobrý. O něj by to chtěl nepřijít. Tak, ty, shieldwall. Ty seš tam úplně blbě. Tak čekej. Ty spíro. Ty šílo. To je celkem velká bitva. No a hned to prorazil. Mimochodem, když mají dva lidi shield wall vedle sebe, tak si ještě dávají další bonus. On je to u toho shield wallu napsaný, schválně až se dostaneme na řadu, tak se na to podívám, kolik je to přesně. Takže shield wall, jo, kolik to říká. Dalších plus 5 za každýho panáčka vedle mě, který taky dělá shield wall. To znamená, že tyhle ty mají nejen 15% díky shield wallu, ale ještě mají dalších 5%, nebo ne procent, ale těch jednotek, díky tomu, že vedle nich mají taky shield wall. A jdeme do nich. Ty, spear wall, shield wall. Tam tohle to bude problém, tyhle ty dva legionáři, ty ještě nějaká ze spodu. To je prasárna. No tohle je v pohodě. Jsem já naběhnu tím člověkem, který má slušnou helmu a dobrou zbraň. To bych měl vyřešit nějak. To dělám, ty půjdeš sem. Ty se ho pokus zabít a ty pojď sem. A asi začni útočit na tohle. Ho, pěkně. No a určitě nechci jít sem, protože tady by měl tenhle ten, kdyby přijel sem, tak by měl výhru ve vejšce. Takže já chci si přijít sem. Ty útoč na něj. Pěkně spear wall, pojď, jo, 4 útoky, tyho spear wall. Nic, takže nabij, zastřel třeba jeho. Ho, spear wall, spear wall. Krutě. Ten měl asi 8 útoků zadarmo tím skivolem. Pěkně, jeden mrtvý. Jo, to já jsem ho měl omráčit. Byla chybička. Tyjo, tady dole mám problém. Tyhle ty dva to okamžitě musí tyhle ty panáčky vyřešit. A musí jít pomoct těm sem dole. Pojď. Nič. Ne. Pojď do něj. To se skoro podařilo, ale tady nahoře si to nějak podaj, podle mě. Nejdřív pojď sem, pokus se ho zabít. Nepodařilo se. Ty. Pokusíme se zabít tohle. To se podařilo, to je dobrý. Má trošičku riziko, pokud tenhle ten... Má pořádný meč nebo zlomej? Má pořádný meč. Pokud tenhle ten legionář pojde do něj, tak mi ho může one-shotnout. Vidím, že píšeš, podívám se, co se stane.
aby se podařilo. Mi se právě na té druhé taky kolečko pokazilo, době se ti pokazilo na té druhé. V jaký době, ale já nevím, já bych odhadnul třeba 2 roky, bylo to určitě po záruce, takže to bude víc než 2 roky, 2,5 roku, nevím přesně. No ale ty už pojď dolů, pojď jim tady pomáhat. Ty nemůžeš nic, ty nemůžeš nic. Ty můžeš vidlema třeba do... Jo, já zabiju tohohle toho. Zabil jsem ho. Je pěkný, když plány vychází. Tak, ty můžeš střelit na něj. Bohužel. Tohle toho potřebuji odvázat především, ten má dobrou zbraň. Oba dva tyhle ty mají dobrou zbraň. Ty bála, tenhle ten mu prorazil už zbroje úplně. Já tohle to omráčím, tahle ta druhá možnost, to mají palcáty, mají vždycky druhou schopnost omráčit. A podařilo se to, vidíte, má nad hlavou hvězdičky, neboli tenhle ten panáček, tenhle nemrtvák, přichází o svůj příští útok. To je super. Nemám čistou střelbu, jak to uděláme, půjdem sem. Střelíme takhle. A se ho pokusíme upíchat. Co to je? Tak, to jsem odvázal, takže půjdem sem. To se nepovedlo. Ty ho zabij. To se povedlo. Jakže dobrý je tenhle ten spodní? Ten je špatný, že jo? To je Edward. To je podle mě takovej ten, kterýho jsem minule celkem ochotně obětoval, takže když mi umře, tak mi umře. A prchá, bacha na to. Jo, vidíte to, to je hodně špatný. Téměř na, nebo je fakt obrovská pravděpodobnost, že ve chvíli, kdy začne prchat, a navíc on ještě nehrál. Je obrovská pravděpodobnost, že když začne prchat, tak tím umře. Ho, přežil to, utek. Pustě. Mám šanci to udělat bez ztráty. Nicméně zase teď jsou dva legionáři, kteří jsou suverénně nejtěžší protivníci, proti kterým jsem zatím bojoval, proti jednomu mému týpkovi. Tenhle ten ho zase bude chtít omráčit. Jo, na něj můžu střílet. Na něj je dokonce celkem rozumný střílet, protože má i zbroj na hlavě, i na těle. Už to dává smysl na něj střílet. Tak, omráč, nepovedlo se, bacha na to. Tak, ty. A na tebe taky bacha, protože ty nemáš žádnou... Ty nemáš žádnou zbroj na těle, takže tě taky může tušotnout. Naštěstí on má zlomený meč, takže ten nebude dávat zdaleka takový damage jako tenhle. No a ty pojď sem a pokusíš se tohohle toho omráčit. Dobrý. Dobrý, už to vychází. A tenhle ten furt někam prchá. Ty nemůžeš nic. To je velká bitva. Taky předpokládám, že budu náležitě odměněný. Můžu získat až 330-kový helmy. A rozhodně získám několik 90-kových helmy. Jo, tady nahoře ještě není hotové. A ten je... Ten má ještě trošku problém. Toto by mělo jít, tyhle ty mají slušný, tenhle mají 80-kový zbroje nezraněný ještě. Takže u nich nepředpokládám, že by umřel. Tak ty ho omráč, nepodařilo se. Ty ho omráč, nepodařilo se. Mám dokonce jenom jeden útok. Ne? Ale zlepšila se mu morálka. Já s ním přijdu blíž, ale nebudu s ním útočit, ten je teď fakt polomrtvý. To. Nemají fetík, oni mají. Já od tohohle toho hrnil se bojem. Tenhle ten napravo už má proraženou zbroj téměř. Když půjdu sem, tak můžu střelit na něj.
Já nemám v staminu? Ty bláho, mě došel fetu. A dobrý útok. Ha, hotovej, takže jdeme obklíčovat ty spodní. Ty, pojď blíž a nebudeš útočit. Střelci nemůžou, už nikdo nic nemůže. Můžeš níž? Můžeš. Tady ty nemrtváci nemají morálku. Do koho půjdu spíš? Spíš do tohohle. Protože ten už nemá zbroj, takže je větší šance, že ho byl. Je dobrý, jak pořád šílu, ale, že nemá dva útoky za kolo. Jo, já jsem ho zabil? Na jednu ránu? Dobrý. Možná, že mu zničím tu helmu, což je škoda. Že budu mít o 130 helmu míň. Co ty? Pojď blíž, ale asi ty úplně na kontakt nepůjdeš. Ty ne, ty taky ne. Ty tady došáhneš. Ty pojď, abys tady mohl střelit. Ty pojď taky, abys mohl střelit. Pěkně do něj, nepodařilo se, vystřel do něj. Ten nemá šípy. Máš toulec náhradní? Nemáš ani náhradní toulec. To budeme muset někde koupit, náhradní toulce. Tyjo, to je dlouhá bitva. Wow! A prchá. Wow. Já nevím, jak to je, jestli když si obklíčem svýho. Zabij ho! Tyjo, ten je určitě dobrý totiž, Egon. Egon, jak je dobré. 44? To nějak podezřele má. Pojďte ho zničit. Já ho obklíčím. Třeba... Ne. Teďko je okamžik pravdy. Jo! Víš, to má takový štěstí? Jo, a teďko teda Egon je. Má na mále. Vidlema, pojď. Trefte se do něj! Co ty? Ty taky nemáš, jo? Pojď nůž, pojď sem. Ty jsi daleko, pojď blíž. Nůž. A už ani nemusíme puncturovat, protože zbroj prakticky nemá. Hustě, já ten se trefil. Ne, tak mi zabil Egona. Nebo prostě to, taky je to horší, jo? Se nedá nic dělat, jsem tam byl typicky jako obědáš. Nedá se nic dělat, tohle to je situace, se kterou jsem smířený. Jedna 130 helma, dvě 90, získal jsem dva ty lepší štíty, získal jsem ten dobrý meč, to je dobrý. Mě zajímá, jestli to je lepší než falšion, dokonce tři ty velký štíty, nějaký peníze. Tohle nebylo jednoduchý, no. Přišel jsem do jednoho panáčka, který byl naštěstí špatný. Za kolik to bylo? To bylo za 630, že? 640 dokonce. Přišel jsem do jednoho špatný, no. Se nedá nic dělat, 62. Pěkný čísla, brutální tohleto, brutální fetík, to bude takový rytíř. Takže, co máme za předměty? Především tohleto, potom ty dobrý štíty. To je všechno a potom se podíváme ten meč, jestli nebude lepší než nějaký falšion, který mám. To je falšion, ty máš 35 a 45. To je zase vyrovnaný. 20 a 80. 20 a 70. To znamená, že tohle to je o něco málo lepší. Co má čísla? 61 jste dost špatný. 65. Takže perk ti dáme studenta
rychle vylevluj. A jinak teda rozdám ty helmy. Edmund, jo, ty seš podle všeho asi můj nejlepší. Takže děláme nejlepší helmu, potřebujeme 110. Teďko to budu... 60... 61, to jsi taky celkem dobrý. No a všem ostatním rozdáme podle té předměny. Tohle to je 50ková helma, to máme v tobě. A jinak máme 40, to už všichni mají. A potom tohle jsou lepší štíty, schválně si to můžeme srovnat. Ten štít má obranu 15-15, ten má 20-20, ale taky má podstatně horší fetík. To má minus 10, to má minus 20, to znamená, že budu to dávat jenom lidem, kteří mají fakt velký fetík. Takže 64 ne, 80 tomu to můžu dát. 67, 98 určitě dám. 83 taky můžu. 85 tobě spíš. Jinak tyhle ty štíty jsou 15, 10, to jsou stejný jako tyhle ty, ale mají menší výdrž. Vidíte, tady má výdrž 24, ale to má výdrž 16, takže vůbec nemá smysl tyhle ty používat. Tak, mám celkem nějaký vybavení. A já se budu chtít koupit nějakýho panáčka. Save game. Nemám moc peněz. Good spirits, to by se mnou mohli obchodovat dost rádi. Tak, co mi řekneš ty? Hand download Terrorizes Kýslek. Když to udělám, tak se mnou budou zase ochotně jít obchodovat. Momentálně neobchodují moc ochotně, ty ceny jsou katastrofální. Tady jsou špatní panáčci, tak jo. To můžou být, to nejčastěji to jsou Nachzéréři, ups. Nachzéréři anebo Direwolfové. Ale prvý tě oni tak obkroužejí, co? Jsou oni? Myslím, že téměř jistě tohle to bylo oni. Jo, 7 Direwolfů. By mohlo jít. V bažině? Jo, dobrý, tyjo, já jsem na cestě. Hejbání se v bažině je úplně zoufalý. Což je pro mě dokonce dobrý, protože já když mám střelce, tak budu mít celkem dost takhle volných střel, než se ke mně dostanou ty Direwolfové. A ty Direwolfové mají 3 útoky za kolo. Strašně mocný. A stejně jako nemrtváci ignorou tyhle ty shield wally, spear wally. Riposty, všechno si to aktivuju. Pokud na mě náhodou dojdou, jich 7. Pěkný spírovalek. Dobrý, takže ty můžeš na něj. Ani jeden se netrefil. Bude omračovat? To asi by to chtěl. Neomráčil jsem, dobře, jak už nebudu omračovat. Ty dej shield wall nejdřív. Potom ho bác. A já dám tady znovu spear wall, aby tyhle ty vlci nemohly přijat toto políčko. Na plánu. Ty, znovu spear wall. Ty nevím, ty pojď asi takhle za dem někam. Aha. Zlepšila se mu morálka, přišel na mě útočit a hned padnu. No, a mají fakt velký damage output. Ještě jak útočí třikrát, to je fakt cíl. Naštěstí se zatím moc netrefil. Dobrý. To půjde. Jsou celkem náchylní na morálku. A ty, jak vidíte to? Jste mu rozsekali zbroj jedním útokem. Takže,
na něj třeba, nepodařilo se střel na něj třeba. Aspoň jsem mu zhoršil morálku, ty pojď. Dobrý, ten utíká, to nebudu dál řešit. Přece jenom ho zabiju, protože to je jediný, na který ho má přímou střelbu. A kdybych ho zabil, tak bych ostatní mohl zhoršit morálku. Pusím do něj. Právě to se podařilo. Ten taky prchá. Ty. To jsem zabil, tomuhle tomu jsem zničil morálku. Takže už jsou tady jenom dva aktivní. Dobrý. Super, super, jak to už se vyhrál. Takže píchně, no já pořád budu řešit tyhle ty, které ještě nejsou vyřešený. Ty můžu dělat co? Ty můžeš jít sem a střelit sem. Ty to nemůžeš udělat, tak ty zabij třeba to hodně. Dobrý, jeden z panikařil. Ty tam nechoď, ty pojď na něj. Ty už jsi hrál? Myslím, že ne. Můžeš zaútočit? Můžu. A všichni jsou zpanikařený. Vyřešený. Mrtvej. Snažil se lívnout zónu v kontrol. Zničíme. Pravděpodobnost, že by se probral a někoho mi zabili prakticky volá. Právě. Takže já mi pořád chybí jeden panáček, dva lidi vylevelovali, získal jsem nějaký vlčí kůže, ty se dají prodat za pár desítek. Tak, ty dva levely vyřeším. Hele, dokonce ještě někdo odminul, anebo jsem se jedno nevšiml. Milishamen, takže útok na blízko, typický rozdání, Egon, útok na blízko. Typický. Tomuhle tomu tady nedám tu obranu na blízko, protože to je jenom plus jedna, to je strašně málo. Takže místo tomu dám třeba životy. Rozdám perky. Kdo nemá studenta, bude mít studenta. Ty nemáš studenta. Ty nemáš studenta. A tenhle ten už je na dost vysokém levelu. Ten už je na pátém levelu. Takže má zbraňovou specializaci. Já se podívám, jak moc je dobrý. Má 66 na pátém levelu. To znamená, není to žádná sláva. Kámo, dám klidně ten palcát, co když už ho má. A tahle ta zbraňová specializace vždycky znamená, vždycky je to o 25% méně fatigu při použití té zbraně. A potom je tam nějaká specifická vlastnost vzhledem k té zbrani. Například tady je to, že vždycky, když se trefím při použití palcátu, tak omráčím. Tady a všechny ostatní zbraně mají taky nějaký specializace. Tak, teď byste mohl celkem rozumně obchodovat. 270, 205, téměř jistě v tom hlavním městě, který je o jedna pode mnou, budou lepší ceny. Takže tady to nemá smysl řešit. Přemýšlím, jestli si nekoupím. Jo, ale já nemám vůbec žádný střelivo, tak to si musím koupit, dokonce tady není ani moc drahý. Si koupím i healování, hlavně. Klidně všechno. A koupím si tyhle ty obvazy. Když použijete obvaz během bitvy, tak po té bitvě nebudete mít to zranění na sobě. Jo, panáčci nějaký, tady už jsem byl, není tady nic zajímavého. Toto není pořád hlavní město, tak a já to směřuju k tomu, že se dostanu tady do footwearu. Jestli odklikávám, ani to nečtu, jsou taková omáčka. Když tam není rozhodnutí, jak to nečtu většinou. Dornfeste. Tak co je tady? Samý houndmástři, na ně kašlu. Nemám moc jídla, koupíme jedno jídlo, to je všechno.
Jako začíná noc, jo, tak já teď půjdu do Dornfeste, protože tam jsem ještě nebyl, a kdybych šel do Tiefmarku, nebo já půjdu do Tiefmarku, třeba tam bude nějaký quest. Radši to uložím. Tam nějaký quest dvoulepkový, ale zase karavan nějaký do Filmózu v Eastu. Tak první otázka je, byl jsem ve Filmózu nebo mám úkol se tam dostat? Ve Filmózu jsem byl a Filmóz je tady. A tam se musím dostat, tam bych se musel dostat takhle. Což asi momentálně nechci. No chci to nebo chci já tu ambici? Já to možná udělám. Nejdřív teda navštívím to jedno město, kam celou dobu budu. Hele, je to levný střelivo. Už jsem měl koupit tady. Jo, ale můžu tady všechno prodat celkem draze, takže prodám všechno draze. Jak už víme, ty štíty jsou na nic, to 30-kovou prodám. Už si nechám ty 50, už si nechám tu 50-kovou jednu. Velmi si nechám, štítu mám až. Tyhle ty základní zbraně nikdy nebudu používat. Falšio, nemám já náhodou nějaký horší zbraně? Nemám. No, falšion si asi ještě nechám, líku si nechám. Sekeru můžu prodat. Jeden oštěp si nechám. Tady jsem schopný ten prsten prodat. Tohle prodám, zuby prodám, seřadím. Shortsword nechci. To vypadá... štít mi stačí o jeden. Mám 2500 peněz. Takže já jsem schopný si koupit levný střelivo. Tady je trošku lepší luk, ale já na ně asi kašlu. Jsou tady i lepší zbroje, tyjo. Ale já dorazím, já si myslím, že když dorazím tady do toho Dornwetter. Nejdřív dám tady ten quest. A potom tady půjdu do toho Dornfeste, nebo jak se to jmenuje, Dornfeste. Save game. A v těch právě military základnách, tak tam velmi často bývají armoreři a weaponsmithové. Takže tam je zase možnost nakoupit lepší zbraně, lepší zbroje. A rozhodně by to chtělo nějaký 80-kový a víc zbroje. Jako polovina mých zoufalců má 65-kový. Jestli. Pochopitelně hrozí, že mě někdo přepadne. A ani by mi nevadilo, kdyby mi přepadli nějaký briganti, pokud tam nebudou marksmeni. Pokud mě přepadnou briganti s marksmenem, tak to bude nepříjemný, jsou celkem dobrý. Pochopitelně jsem těm vývojářům psal, že by tady měla být ještě třetí rychlost a mělo by tady být nějaký zaškrtávátko, něco jako zpomal čas nebo pauzní hru ve chvíli, kdy vidíte nepřátele. Protože tady 10 sekund nebo minutu sedím a nic nedělám. A vím, že když mi někdo nepřepadne, že to tak bude až do konce. Já to je dobrý, to dostanu 800 za to. To je dost dobrý. Kolik platím teď denně? 163. To je v pohodě. Já tady se vyrábí dřevo levný, že jo? Takže se asi rovnou koupím. Wow, trojlepkovej quest. Tak to určitě ještě nedám, ale zajímá mě, co to je. Obtain Flute of the Baucher. Grandfather Stone. To určitě nebudu dělat jako trojhvězdičkový quest rozhodně ne. Hele, to je drahý všechno. Vítám někdo dobrý. Wildman, tyjo, Wildmanové jsou dobrý, to se vezmu. Wildman, kde pak je tady. Ha! Mám minus? Jak to může jít záporný? Ty kráv, vidíte, má 118. To ti dám. A je to. Všichni mají štít, mají. Toto je celkem slušný. Je blbej, což mi nevadí. Je impatient. Nemá to už někdo? Nemá. Já se pletu s tímhle s tím. To je slušný. Takže Hohenfest, tam jsem téměř jistě byl.
Hohena už jsem nebyl, takže jdeme do Dornfeste. Nebo ještě půjdu do Hohenfeste, jestli tam náhodou nebude nějaký zajímavý vybavení a potom hned do Dornfeste. Asi to takhle obejdu, myslím si, že mě to, a možná, že mě to je vezme přes ty hory. Protože tady vyhybat se bažinou není žádná sláva, já to nestihnu. To je nic. A tak za kempy, ať rychle probíhá čas. Night, dawn. Takže zajímá mě zbrojíř. Hoho, plná plátová zbroj. Nejlepší zbroj ve hře. Tohle to si asi koupím, tuhletu zbroj na hlavu pro nějaký střelce. Protože to je nejlepší zbroj na hlavu pro střelce. Tady jediný, co bych v současnou chvíli koupil, by byla ta Rondo Dagger, která je celkem levná. 250. Bordel, to prodám, jídlo. To je jedno jídlo. 250 kova, 250 peněz za 80. A jiná varianta je... vidíte, tady je to dražší. To si asi koupím. 1,80 za 250 a koupím si i tohleto. Můžu koupit teoreticky i tyhle ty štíty. Ty mají... Kolik vy máte? Máte 15-15, vy máte 20-15, jo. Stojí mi to ta 400 asi, jo. Právě jak hraju na veterána, tak tady už je to celkem víc o manažování peněz. Zatímco když hrajete na beginnera, tak prostě máte dost peněz a nemusíte to řešit. A na experta jsem ještě nikdy nehrál, ale tam je to s penězma pochopně ještě horší. Tam dostáváte menší odměny za 2015, 2020. Hop. Jseš dobré? Ne. Jseš dobré, 66, 66 taky dobré, ne? Ne, to je pátý level. Čtvrtý level, 55, 60, 3 čtvrtý level, 64, jseš celkem dobrý. A tohle je 90ková helma, která je stejně dobrá jako tohleto, ale má fatigue jenom 4 a nemá postih vidění, zatímco na to má fatigue 8 a má postih vidění. Takže to dáme nejlepšímu střelci, 62, 62, asi tadlecte. A rovnou mi přibývá 45ková, to dáme jemu. Pěkně vyřešeno. Takže jsem zase vybavený a jdu plnit ambici, nebo jedeme do Dornfesta. Ani jsem nebojoval proti moc brigandům, co? To je celkem zvláštní. No, hraju už skoro hodinu. Hodinu a půl. Hele, další nemrtváci. Tohle to je stejný rod nemrtváků. Nebo klan, nebo jak bych to nazval. Prostě spolupracuju. Občas se dokonce stane to, že jsou třeba dvoji nemrtváci vedle sebe. A konkurují si navzájem, když nejsou ze stejného klanu. A že spolu například bojují. Bažina, bažinou se jde pomalu. Tak, to jsem si odmazal. Tady další armorer. Já to asi koupím klidně znovu. Hele, Rondelager, koupím Rondelager a tím pádem nemám na kupování těch ostatních věcí. Takže Rondlegger dáme někomu nejlepšímu. Asi je nejlepší tenhle ten, když má všechny ostatní věci. Jo, a mimochodem tu dýku, tu dáme pak třeba i demo. No a nemám moc peněz, takže půjdeme někam, kde budu moct plnit questy. Takže schválně se podíváme Schmaukfurt, Toffenburg, Grunfelde. Vypadá to, že tady jsem všude byl. Nebyl jsem v Talbachu, což je tady. 322, jo, tam dojdu. Takže jdeme tam přímo a potom jsem nebyl... Hohenau, Goldfall, Stonewall, něco takového. Stonewall. Krakenland? Kde je vůbec Krakenland? Jo, tady. Jo, neboli tyhle ty, všechny tyhle ty jižní města nemám. Ale tady jsem...
Tady jsou Wiedergängeri, to jsou takový velmi amatérský nemrtváci a jsou tam geisti, což jsou hodně nepříjemný takový duchové. Nebo je to doslova duch, že jo, geist. Ale tady jsou to takový prevíti, který nemají přímo fyzický útok, ale mají především takovej řev, hele, to je hustý. Many Brigand Raiders. Tohle to je opevnění brigandský a velmi často v něm bývá i leader, kterýho jste ještě neviděli. Mimochodem tady jsou marksmeni a raidři, takže nám to vůbec nám nejmenší nárok zatím. Já to vidím tak, že asi splním nějaký quest a pomříznu díl. Ale to je další něco. Tak, co pak mi tady povíte? Na trojlepkový questy si ani omylem nevěřím. Tady je Fletcher, což je zajímavý, protože tady se jednak dají koupit toulce, co budu chtít. A jednak tady budou moct být nejlepší luky. V zásadě já vůbec nepoužívám kuše. Kuše jsou dobrý ze začátku, protože mají trošičku ignore armoru a taky mají bonus na přesnost, ale mají jenom jednu střelu za kol. Zatímco luky mají dvě střely za kol. Takže potom, když už máte lepší střelce, tak jsou určitě lepší luky. Já si koupím, a asi nemám peníze na to, abych si kupoval to uceličko. Podívám se schválně, co to je za questy. Follow a ten Golden Talisman. To bych mohl dát dvoulepkový zloděje. Handdown od Terrorizes Talbach, to nemám šanci trojlepkový. Tohle to dáme. Tohle to jsem nikdy nečet, v zásadě se tam praví thievové. Poachři a raidři, to znamená, jsou tam špatní střelci, few poachers, takže to vypadá, že tam bude jeden až tři, hele, další brigandi. Pláta těch je dost. A ty raidři jsou dobrý, protože z nich budou mít dobrý vybavení. Ale celkem rád bych s nima bojoval ta ve dne. Ne, už je night do prčic. V noci mám postih totiž na střelce. Samozřejmě, že i protivnický střelci mají what? Tak to je hodně zajímavý. Tady je cesta, vedou jakoby vysekaná do kopce. To je hodně neobvyklý, tohle jsem ještě neviděl. Tak to jsem zvědavý, jak to bude. Mimochodem, zatímco tady vidíme, je tohleta zbroj. Já to nepoznám úplně přesně. Já myslím, že to bude třeba 115ková zbroj a 140ková helma, neboli nejlepší vybavení, co jsme zatím viděli za celou hru. Ale tohle to je ten jejich střelec. Další střelec. Cože, jak se může trefit na takovou vzdálenost? On je totiž tak, že on je, nevím, na jaký vejšce, je na druhý vejšce. To vidíte tady, jak je napsal Brigand Poacher, tak nalevo od toho je takový ten obdelníček, kde jsou dva čtverečky, tak to znamená, že je na druhém levelu. Tenhle ty moji je obdelníček a tam žádný čtverečky, to znamená, že je na nultém levelu. Neboli tenhle ten má bonus za dvě vejškové výhody. Vidíme. Teďko sleduju tohleto tlačítko. Takže tenhle ten už se musí hejbat, takže ten se nemusí hejbat. No. Mým cílem, jo, a teďka je na řadě někdo můj, který ho nevidím, to znamená, že asi někde dole, jo, je tady schovaný. Schována pod Tatrami. Jo, on byl, kde byl? Já je všechny musím dostat nahoru, aby nebyli znevýhodněný. Dostat si ty blbý cesty, to je fakt špatný. Přemýšlím, jestli se na ně nenaběhnu. Wow, to jsem neudělal dobře. Tohle ten má píku, nemám já píku nahoru? Nemám. Píka je o dva levely vejš než jsou vidle. Neboli má velký damage, má 105kovou helmu, 80kovou zbroj, tenhle ten týpek za ním, ten má, to nepoznám, to je asi nějaká 90ková nebo 100ková zbroj, naštěstí má špatný match. Tenhle ten je úplně špatný. To je Raider, jo, takhle, on má flail.
Tak, kdo je na řadě teďko? Tady nějaký týpek. No jo. Na něj půjdeme velmi agresivně. No ale ty tam radši zůstane. Ty pojď taky sem. Čekej. Ten zaútočil a naštěstí se netrefil, to je dobrý. Pojď nahoru. Pojď taky nahoru. To je v pohodě, tady můj kušák nahoru. Sem. Hele, ten má jako nevýhodu, protože je dole. Kam já je dám? Jich 7, jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vidím je všechny a vypadá to, že naprostá většina jich jde spodem, takže stejně tak já půjdu většinou panáčku spodem. Mimochodem, co mají za luky? Ten má základní luk. 1, 2 a to je všechno, kdo tady je. Tak, důležitá věc, pojď sem a si omráčíme. Omráčeno. Rozhodně by to chtělo je upíchat, tyhle ty panáčky. Tenhle ten ještě nemá zas tak slavný věci, aby ho upíchával. Ale tohle to jako ta 140 helma by se fakt hodila. Otázka, na něj nemůžeš, na něj můžeš. A mám běžkou výhodu, což je dobrý. Dal si ripost, bacha na to, to znamená, že když se na něj netrefím a budu na něj útočit, tak bude mít protiútok. Ty nemáš nic, tak útočíme. Ha! Jo, my teď máme strašně špatný to vybavení. Tohle ten má 40 a 50. Hele, já půjdu na tohleto, protože mám vejškovou převahu a navíc má ripost. A pochopitelně nemá protiútok, když já jsem dvojitou vzdálenost od něj. Jdem na něj, nepovedlo se. Další střelec, nemůžeš nic, pojď blíž. Další střelec, akorát do mě. Ho, já jsem ho one-shotnul. To je tím, že neměl nic na hlavě, panáček, dobře mu tak. Jo, ale tady si musím dát bacha, protože tenhle, jo, dobrý, ten jde spodem. Zase má ripost, takže já do něj prostě nebudu útočit, jednoduchý řešení. Tady dlen spůjdu v ústrety tomu Lušišínkovi. Pojď klidně ještě sem. Ty znovu omrač tohodle. Podařilo. Bacha na něj, má ten ripost. Ale já mám 92% šance, že ho trefím, neboli já ignoruju ripost. Podařilo, znovu 92%, podařilo, pěkně. 77. Podařilo, to je dobrý. Jo, to není úplně dobrý. Jako meče jsou fakt dobrý proti neozbrojeným jednotkám. Dobrý, toho jsem zabil. Rozhodně taky chci, aby mi nějaký panáčci neutekli, protože všichni raidři mají podstatně lepší vybavení než já. Tohle to nechápu, že raider ten má vybavení jak tak. Hoho, one shotnutý. No a tohle toho bych chtěl udíkovat. Tohle toho se trošku bojím, jak to se dobré. Kdo seš, jak se jmenuješ? Alfred the Wild, to je ten novej teďko. To je on, Alfred the Wild. Celkem dobrý, obzvlášť ty tři hvězdičky na fatigu, ty bláho. Ten neudělal nic, ten dělal jenom ten ripost, takže já se vyměním díku. Jdu do něj díkovat. Podařilo se. Ty! Znovu omraž tohodle.
jednou se to podařilo zabít tohle, protože se bojím o toho mýho. Nemůžeš nic, ty seš tady, pojď se přibíjet, nemůžeš. Týpek s vidlema, pojď do něj, nepodařilo se. Ty jdeš sem. Ty jsi strašně daleko, ty už se asi do konce hry nedostaneš do boje. Ty. Už nemůžeš střílet sem. Protože já to asi daleko. Mimochodem to nebylo úplně dobrý. Tenhle ten by mohl začít prchat každou chvilku. Ty pojď takhle ze zádu vpadnout. Je. Vpadnout tomu lučišníkovi do zad. Tak, ty máš tu dýku pořád. Bacha na to, má ripost, neboli tím lencím, který je zraněný, do něj nebudu útočit. Tak, ty pořád útoč do něj. Zabij tenhle. Cílem je udíkovat tohle toho horního panáčka. Abych získal jeho předměty. Tak, tady já pořádně nevidím, takže ty potřebuješ sem, vyměň si dýku. Připravený na příští kolo. Ty furt nemůžeš dělat nic. Střelci v noci jsou fakt na nic. Hustě. Ty nic. Ty asi můžeš střílet na to kašlo. Ten by si ho měl podat sám, tady na tu lukostřelce. Ty seš slušně vybavený. Pojď sem. Vůbec tam nechoď. Tak, ty máš dýku, máš. Pěkně, ty si vezmi dýku. Pěkně, prchá. Vyměň si. Aha, to má dokonce Randall Dagger. Jo, a dostaneme tu píku, ano. Pojď blíž. Taky jsem. Dobrý, už jsou všichni odehraný. Tak, píšme do něj. Tam ten prchá. Pro něj nemůžu. Neodvalíš? Ne, jsem daleko. Cože? On je odvalíš? Trapný. Sem. On nemá nůž vybavený. To je amatér. Ty nic, ty ho píchni. Myslím, že teďko nemůže utéct. Právě, on teďko nemůže utéct, protože všechny cesty, kam by teoreticky mohl, mám zastoupený. Takže to je dobrý. Neboli je 95% šance, že dostanu tu dobrou zbroj a tu dobrou helmu. Což je paráda. Random down, protože to chci ty jeho předměty. Já to nemůžu vlastně. A já ten si mohu vyměnit zbroj. Ty nemůžu, protože nemáš fatigue a vyhráli jsme. Jeden level, druhý level a získali jsme i zbroj. Teda i zbroj, 115 i 140 helmu. No a píku k tomu. Takže já to převybavím, vylevuju a řízl díl. A je tady nějaký týpek, který mi říká, že mi dá 1220 peněz za ten předmět, který jsem měl za úkol od těch zlodějů získat. Co to bude mít za následek? 1220 peněz je víc, než kolik já dostanu za ten quest. Nevím teď, kolik za ten quest je, 600 třeba. Nebo to je jedna věc. Ovšem, sníží se mi tím vztah s tím městem. Takže já zatím nechci takovýhle věci dělat, téměř nikdy to nebudu dělat.
takže odmítám, vylevlu si panáčky, dám, hele, tomuhle tomu vzadu, je ne celkem dobré, že jo, takže tomu dám píku, mimochodem můžeme srovnat damage píky a vidlí. Vidle mají 30 až 50, on má 60 až 80, prostě téměř o 100% větší damage, proti zbroji je to 30, 75, 30, 100, takže taky lepší, šance do hlavy stejná, vzdálenost stejná, fatigue stejný, takže po všech stránkách lepší vybavit. Nejlepšímu panáčkovi dáme lepší helmu, 105 helma, dáme mu i nejlepší zbroj. Tak, kdo vepředu nemá ještě pořádný zbroje? Ty. 130 helmu, tak asi tobě. Počkat. 130 tobě. Tobě třeba 110, tobě třeba, vy už máte ty 90, takže tobě dáme 105, tobě dám tu 90 a tobě dám tu 90, takže všichni lidi na blízko už mají aspoň 90 helmy a všichni v první řadě mají minima, to proč má tak špatnou zbroj, ten má 65 zbroj, to ještě není dobrý, ne? A zůstali jsme ještě tenhle ten spear, který vyměním tobě. Teďko vylevluju. Jo, počkat, někdo neměl nůž, ty jsi evidentně neměl nůž. Edmund, level up, na blízko. Klasika, ty. Taky na blízko. A on sice teďko je v druhé řadě, ale já ho dám normálně na blízko. Za chviličku ho dám do první řady. Perky. Ten má dobrý talenty, takže tomu dám nějaký rozumný věci. Prakticky všem dávám tohle a Edmundovi. Edmundovi můžu dát nějakou dobrou specializaci. Ten bude podle všeho hodně dlouho v družině. Takže já mu můžu dát specializaci na meč. Já mu vyměním zbraň za tohleto. Já mu specializaci na meč 63. Tak třeba takhle, no, třeba takhle to udělám. Ty má, a tobě dám teda specializaci na meč. Což říká, že split a swing, což jsou speciální útoky dvouručních mečů, mají větší šanci na trefu. O 5%. V zásadě všechny late game zbraně jsou AOEčkový zbraně. Neboli především obouruční meče. Potom nějaký trošku speciálnější věci jako kosa, nebo třeba obouruční sekera, obouruční kladivo určitě a tak. Tak jo, hleďte se, já teďko uložím, rozloučím se s váma a uvidíme se příště. Tak čau.